Dobrý den, je tady magazín města Kyjova. Budoucnost bývalé kyjovské mlékárny je stále předmětem úvah a diskuzí. Nejpravděpodobnější variantou ale je, že půjde k zemi a nahradí ji provizorní parkoviště. O dalším osudu areálu pak budou spolu rozhodovat obyvatelé města. Budova kyjovské mlékárny stojí na svém místě několik desetiletí, v posledních 11 letech ale bohužel jen chátrá. A to je důvod, proč pravděpodobně převáží názor, že nezbývá než ji zbourat. Pravděpodobný, ale ne jediný scénář je, že stávající budova mlékárny bude zbourána a na uvolněné ploše potom bude provizorní parkoviště, protože parkovacích míst v centru města není nikdy nazbyt. S tím, že jakmile se vyřeší situace okolo sousedního pivovaru, pak bychom se nad celou lokalitou zamýšleli komplexně. Mlékárna fungovala do roku 2006. Areál, který má rozlohu 4,5 tisíce metrů čtverečních, získalo po 9 letech, tedy v roce 2015, město. To samozřejmě chtělo oživit prostor v centru Kyjova co nejdříve. Brání tomu ale soudní spor ohledně sousedního areálu bývalého pivovaru. I v případě zbourání mlékárny tu bude parkoviště pouze dočasně. Definitivní řešení celého prostoru je jedním z úkolů městského architekta, jehož funkci radnice loni obnovila. Rádi bychom se v této věci opřeli o názor lidí, to znamená, ještě v letošním roce plánujeme uskutečnit dotazníkové šetření, ve kterém občanům nabídneme 4 až 5 možností možného využití. Dotazníkové šetření by se mohlo uskutečnit už letos. Město uvažuje dokonce i o tom, že ho spojí s podzimními parlamentními volbami. Dětské oddělení kyjovské nemocnice dostalo nový resuscitační přístroj pro novorozence. Jeho dárcem je nadace Děti na dlani. Kyjovská nemocnice získala přístroj, který může zachránit život sotva narozeným dětem. Je určený pro novorozence, kteří mají problémy s dýcháním. Tento přístroj je novorozenecký resuscitátor Neopův. Je to přístroj, který je schopen zajistit s naší pomocí, samozřejmě s lékařskou pomocí nebo zdravotní pomocí ventilaci dítěte v situaci, kdy dítě má problémy s adaptací v těch prvních okamžicích po porodu. Zařízení za téměř 75 tisíc korun věnoval nemocnici nadační fond Děti na dlani. Ten má jediného dárce, kterým je jeho místopředseda Dušan Fibinger. Resuscitační přístroje daroval už do 6 nemocnic. Protože jsem kdysi dělal jeden projekt pro fakultní nemocnici Olomouc, kde jsem udělal nějaký kamarádský vztahy s panem primářem a časem podle těch jsme se stali osobní přátelé. On mě požádal tady tuhle pomoc, tak jsem prostě do toho šel. Podle primáře dětského oddělení kyjovské nemocnice Milana Tauše mají problém s dechem každoročně desítky dětí z více než tisícovky, které se tu narodí. Používali jsme klasický ambuvak k resuscitaci, prostě takový ten vak s maskou, který funguje samozřejmě a bude fungovat dále, toho se nezříkáme, nicméně tady tento přístroj je jednoduchý k obsluze, je elegantní, co se týká té obslužnosti a má určité bezpečnostní prvky. Jedná se o poslední resuscitační přístroj, který pořídil nadační fond Děti na dlani. Na pódiu Domu kultury v Kyjově se představil nejlepší český houslista mladé generace Josef Špaček. Koncertní mistr České filharmonie tentokrát vystoupil s brněnským souborem Czech Virtuózy. Ze Suntory Hall v Tokiu rovnou do Domu kultury v Kyjově. 31-letý houslista Josef Špaček dorazil na Slovácko jen pár dní po vystoupení v nejvýznamnější japonské koncertní síni, které sám považuje za své nejdůležitější v této sezóně. Špaček je koncertním mistrem České filharmonie, na solová vystoupení má však času dost. My se o tu židli dělíme s kolegou Vodičkou a vlastně ještě teď v tomto roce se s námi o to dělí ještě třetí kolega, takže my vlastně na té jedné židli jsme tam teď tři. To znamená, že vlastně když hraje jeden z nás, tak ti vlastně zbylí dva mají, nechci říct volno, ale vlastně mají za úkol se dál připravovat na další koncerty. V Kyjově vystoupil s brněnským souborem Czech Virtuózy a belgickým dirigentem Erikem Lederhandlerem. Polovinu koncertu přitom tvořila první symfonie Petra Eliše Čajkovského, ve které není sólový houslový part. Společně zahráli hudbu Saint-Saense a Dvořákovu skladbu Mazurek. Program vznikal po vzájemné domluvě. Tak je důležitý právě jako pro koho ten program vybíráme, jo? Když hrajeme prostě ve městě jako je Kyjov, tak samozřejmě je dobrý vybrat program, který my si myslíme, že se tady bude líbit.
Petr Špaček vstoupil do mezinárodního povědomí díky úspěchu v největší světové soutěži královny Alžběty v Bruselu. Hrál třeba už i v newyorské Carnegie Hall. Koncertním mistrem České filharmonie je od roku 2010. Jakub Smolík s kapelou vystoupí v divadelním sále Domu kultury v úterý 21. února v 19 hodin. Polský pohled na Karla Kryla nabídne Kino Panorama ve středu 22. února v 19 hodin pod názvem Bratříček Karel. Motýly zimy a časného předjaří představí Milan Králíček ve čtvrtek 23. února v 19 hodin v Pražírně v rámci biologických večerů. To je z dnešního magazínu vše. Příjemný zbytek dne vám přeje redakce regionální televize TVS.